Takže čau vás lidi, moje jméno je Alex. Já vás lidi vítám u dalšího videjka. Tentokrát je to 11 faktů o Puppetovi. A nebudu to hned zdržovat, jdeme hned na to. První fakt. Puppet je jediný animatronik, který nechodí, teda je třetí animatronik, omlouvám se, který nechodí přes šachtu, teda který nechodí do šachty a není vidět se plynule pohybovat. První je Mangle, pak je Foxy a pak je ten. Ale jdeme na druhý fakt. Takže druhý fakt. Teda prdlajs. Třetí fakt. No tak třetí fakt. Puppet není vidět nikde, když na vás útočí. Čtvrtý fakt. Puppet může to, jak vidíte na obrázku, tak Puppet má takhle jako svítící oči jako Freddy. A takže jdeme na další fakt. Takže čtvrtý fakt. Teda prdlás. Šestý fakt. Puppet je jako Slenderman. Jo, přivážu tu masku. Jo, takže jdeme na další fakt. To je různý, to není vidět. Tak. Takže sedmý fakt. Puppet to má otevřenou, má jako oddělenou pusu, jako sakra, jako má oddělenou pusu. Normálně to a má takový to. Další fakt. Jo, tak. Puppet je druhý animatronik, který se ukazuje v Minehall. Takže devátý fakt. Puppet. To je to stejný. To je hrozný. Ne. Čo? A kde je Puppet? Jo, už ho vidím. Ne. Jo. Ne. Proč ne? Jak vidíte, tak. Teda. Puppet má takhle proužky. Jo. A ukazuje se jenom v music boxu. Další fakt. Puppet je jediný animatronik, který nefunguje ani na svícení, ani na masku. Normálně jenom na ní funguje music box. Takže 10. fakt. Myslím, ne. 11. poslední fakt. Puppet ze FNAF 3 dělá zvuky. A zní asi takto.